Michal má narozeniny, my máme tkání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Já jako člověk, který vidí Michalovi do hlavy, vidím, že si přeje, aby tyto chvíle trvaly co nejdéle. Michal téhle situace zpočívá. Ano, pokud se nevidíte, Michal a jeho oblíbený Já to vypadá, ale já mám fakt radost, to hodně. A konečně se ty narozeniny vyplatily. Vždycky jsem dostával jenom dorty a teď konečně... No, to je škoda, že nepiješ, víš? No jo. Teď je Michal líkal. Já jste fakt hodně děkuju, já opravdu vypadám jakože ne to, ale tak samozřejmě, že vnitřně jsem trochu dojatej a taky trochu šťastný, že věřím, že když to bylo teď, že večer už to nebude opakovat. Kdybych na narozeniny já, tak to otevřu a nechám kolovat, ale něco. Tady v plný skříně, každé ráno v kocovině, tak 5 Rolexů na ruce, žádné noční poluce. Já bych si přál poluce. 2 roky tě může hřát, že ti není palec. Ať se ti furt stále daří, přeji tvojí partičkáře, děkuju vám ještě jednou. Takže ještě 2 roky a budou kulatí.